Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a dovolte mi, abych vám představil detaily a podrobnosti tohoto krásného bytu s terasou v Rudné. Bydlení tady máte jak ve vlastním domě, s terasou i zahradou. Ze třech podobných viladomů v Rudné má tento byt nejlepší polohu. Terasa je orientovaná na západ, obývací pokoj do klidné ulice a pokoje do zahrady. Po delším bydlení oceníte zastřešení terasy. Můžete si tak posedět venku, i když prší. Zastřešení a venkovní žaluzie navíc udržují v bytě příjemnou teplotu i během největších veder. Po celé délce terasy je renovované dřevěné obložení. Byt se nachází v prvním patře a dovnitř se dostanete po pevném schodišti s dřevěným obložením. Kuchyňský kout je vybaven linkou Corina, myčkou, místem na mikrovlnku a americkou lednicí Samsung. Na kreativní vaření tu máte své soukromí a zároveň jste ve spojení s ostatními v obývacím pokoji. A když vás čeká aktivní den, oceníte ostrůvek na rychlou snídani ve dvou. V ložnici a v chodbě jsou umístěny vestavěné skříně. Z chodby je přístupná technická místnost, kde najdete nový plynový kotel z roku 2020. Mezi obývacím pokojem a chodbou jsou na míru dělané posuvné dveře. Datové zásuvky jsou v pracovně a v chodbě. Televizní zásuvky v každém pokoji, včetně kuchyně. Topení je ústřední z plynového kotle. Každou místnost vytápí topné těleso. Na zemi je položena plovoucí podlaha. Na zahradě chrání soukromí vzrostlé stromy a živý plot. Fond oprav není zřízen, veškeré náklady se dělí na třetiny. Děkuji vám, že jste se mnou objevili detaily a podrobnosti tohoto krásného bytu s terasou v Rudné. Pokud se vám líbí, kontaktujte mě pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a www.slunečnaterasarudna.cz.